Takže čus. Zase natáčíme už druhé video. A dneska tu jsem zase. So Spidey, čaute, to je Spidey. Ano, a změnili jsme si skiny. On si dal takového starého dětka, nebo co to vlastně je? Ja som Santa Claus. Ho. Všetkým dárčeky rozdávam. Ano. A teda pustíme se do toho. Áno, a vy vlastne, ak mňa pozeráte, tak on opakuje po mojom skine. Iba má inú farbu. No a co? Pripojilo ma to. Ano. To No, takže sme spolu, toto je multiplayer taký, takže budeme spolu. Ano. My sme v party. Vidíte? Ano, ahoj Spidey. Bacha, ti nesundám ten tvůj opasek. Musí si dať prísny bacha. Ale ja nemám nič skoro. Ja mám iba lávu. Jo, láva, super. Máš 2 meče? Počkej, já ho chci jenom zastřelit, on teďka půjde do středu. Za ním, a to vím na 100%, počkej. Choď! Ne! Tak to máš jedno, ne? Počkej. Máš nějaký meč. Tak. Hej, jdeme k ním vedle, pojď, jdeme k ním vedle a jdeme do středu taky. OK, a ja mám lávu. Kde si? Jdem tam do boku. Jaj, ty si tu. Ešte ti pridám drevo. Tu máš drevo. Tam som ti... Máš bodky. Jej, dík, au. Jej, pojď. Sledujú nás po dole. Oni si nezobrali veci? Ne. Jej! Aha. Bacha, dole. Ja som si vôbec nevšimol a už bolo po mne. Ani já ne, no. Ja iba idem hore a je po mne. Jo, no. Takže tu. Hop. Čiplo? Áno. Tak to je super. Dúfam, že ste videli naše prvé video. Ano. Točili sme ho pred nejakými 20 minútami. No, více. Pred hodinou. No, ne, před 50 minutami. No, tak nejak. Pred 40. Meč. Jo. Meč. Máš luk? Nemám, ale mám iba meč. A vajca. Nič iné. Tak, no tu máš meč, kdyby si chtěl lepší, ne? Jdeme k těm vedle? Môžeme, ale... Pozri. Šup! Vajíčka! Máš lavu? Ne. Skočíme tam? Bacha. Škoda, že tam... Bacha, pojď na ně! Bacha! Bacha, poď. Já jsem spadl! Jaj. Jeden mal 4 HP a jeden 8. 5. Ne! My to neumíme, když natačíme, tak to jsme lamy. Asi preto, že stále hovoríme. Ano, takže budeme teďka chvilku potichu. Ne, nebudeme mít potichu, protože by to nebylo video. Tak. Musí vás to baviť, takže musíme komentovať. Ano. Komentovat, rageovat se. Keďže ja som Santa Claus, takže rozdávam dárečky. Takže budem... Takže co dáš mě? Takže tebe dám Prosím, uhlie. ne, prosím tě, počítač Predátor. Nejlepší počítač skoro. Sorry, ale tebe dám uhlie. Bol si na Spideyho toto leto zlý. Oni se staví k nám z boku, ty kokos! Co? A ja nemám nič! No ani já ne, jako oni tam přišli prostě a... To ako rýchlo vykradli tie veci. Tak jo, budeme to taky tak dělat. OK? Prostě hned bloky, meč a jdeme do nich prostě. A mi to jedno, jestli nic nebudeme mít nebo něco, jo? OK? OK. Plný server. Ne. Áno. Tak, už to odpojilo. A můžeme zahrát třeba i někdy na Survival Games Bed Wars. Jestli byste chtěli. Jsi tam? A jestli by som ja chcel. No. Takže ideme ďalší arena. Jsi tam? Áno. Ja rozdám také veci nám.
dvom, že budeme mať samé diamanty od začiatku. Alebo... Takže poslouchej, takže berem bloky a hned jdem do středu, hned. Okay. Hned, prostě bloky jdem do středu. A ty vybereš zatím česky, kde jsou meče a tak, jo? Ano. Rychlo. Do středu hned. Nemám bloky nahoř, tak no to jsme ztraceni, protože bloky nejsou nahoř. Bloky. Dej, pojď. Tu máš bloky. Hazaj, rychle. Ja mám železný meč, ideme tam. Pripravený. Takže bacha. Nikdo nikde není. Skáčem! Rychle, ve středu jsou teďka, co tam přišli jenom. Blaze, položíme tu Blaze. Jo. Dej si gold apple, jak čestě. Jaj, pomoc! Čo? Bacha, prečo? Je Ne. po mne. Ne, prečo? Nesmíš zomřít. Ja som išiel a za mňou nejaký silný a bum. Takže jsi dead? Áno. Ty si kde? Žijem a teďka tady někoho killím. Kámo! Já už prostě nemůžu, já tady jenom klikám kolem sebe. Teleportnem sa na teba, takže. Jaj, jo, tolik věcí dobrých. Ty si tu hore, ok. Kámo, já mám to. Tyhle, tam je jeden. Zhoď ho! Jo! Ne, ale tam je. Jo, zhodil jsem. Nespadol. Co? On se chytil? Áno, on sa chytil na jednom bloku. Pozri. Vidíš ho? A jo, no. Hej, je jedno ve středu? Jo, jsou tam dva týpci, co? Ve středu. Zobrez! Jo! Jo! Tam je další, to je ten kriplet, který... Bacha. Toho dáš. 15 hápek. Ale on mě má, no on je jakože hořící sport, že jo? Hej, ale ta taktika celkem byla dobrá. Nie, prišiel ďalší zozadu, zabil teba a zabil jeho. Aha. Hej, tak uděláme to tak jinak, takže budeme dělat tuto taktiku, ona byla celkem dobrá. No. Držal si sa. Ano. Připolo tě to? Dúfam, že vás to bude baviť, ale je plný server. Pardon. A dosiahneme 2 lajky. Ano. Ak dosiahneme 2 lajky na tomto videu, tak natočíme ďalšie. Ak tam bude iba 1 like, tak nenatočíme. Ano. A jestli chcete... co uděláme za 5 odběratelů? Nebo za 10? Speciál? Ano, za 5, po 5 to vždycky půjde za 5 vždycky odběrů, takže když bude 5, 10, 15, tak za každých 5 odběrů uděláme speciál, OK? Áno, a špeciál bude Bedwars. Ne, jak si fanoušci rozhodnou, co chcete? Klidně nám dejte aj IPčko. Napište do komentářů. Aj IPčko klidně, dejte tam nějaké IPčko a řekněte... Máš meč? Čepici. Aj meč. Tak. A dole máš bloky. Hej, jdeme zase do středu, zkusíme to? Ano, já mám... Ale už jsme dost pozdě, takže už moc lidí, takže už po nás budou všichni střílet. Jo, jedného jsem zhodil dole. Ne, tam je lučišník, kámo, to je ten. Sakra, já utekám. Aha, ten kostlivec jde proti němu, takže nic. Idem tam. Zabij toho kostlivce. Bacha, kostlivec. On se buguje dost tím. Zabijam so sekerou. Pojď nahoru, rychle. Mám TNTčka, tebe jich nedám radšej. Ne, to dopadlo taky. Rychle, pojď nahoru, tam myslím, že bude jeden. Je tu jeden, dělej. Krumpáč. A to seš, já jsem se chtěla. Kokoza, já jsem se chtěla. Ty trole, to mi nesmíš dělat. Ty jsi išel z jednej strany a z jedné já. Hej, já jdu pořád nahoru úplně. A já idem za tebou, len po lade sa tak... Tu je jeden, já ho zabijím, kamo, tu je jeden. Ne, pohlapníme, dělej, má už jenom 2 hápka. Dej mi ten meč, který hoří a luk. Dej mi ten luk, rychle. Já ten luk spojím. To máš. On mal 1 000 000 gulí. Tak ty si nech, ty. A čím mám ja zabíjať, akože? Na Spidey, pojď sem, na. Spidey, tu máš luk a... A pár šípů. A so sekerou budem zabíjať. Okay. Idem strážiť to dole, kus. Ne, pojď tady, budem tady tak schovaní. Počkaj, někdo už asi vidí. Pojď, Spidey, ty jdeš dolů?
Ne, já zabíjam s gulami. On jich má milion strašně. Já teďka někoho zabím tady. On je zhodil, takže jsem chcípl. Já jdem za ním. Kamo, rychle běž dolů, tam jsou moje věci, ten ohnivý sport. Dělej. Kokos, on ma tak odhodil, ale zabil jsem ho. Kdo byl první killer? Kamo, my jsme winner, my jsme vyhráli. Vyhráli jsme? Jo, kamo, vyhráli jsme winner. My jsme Jo, on byl poslední, já jsem ho zabil a on ma odhodil. A Aha, takže jsme vyhráli, kámo, jo. Počkaj, já mám 10 soulos. Jo, dobře, tak já počkám. Já to Doufám, taky, že to bude něco na multiplayer. Jo, hej, já taky ukážu hráčům potom to, ale potřebuji ještě jeden soud, že jo. Jeden, tak to ještě jedna hra, máš to. Jo, no, právě, no jestli někoho zabil. Diakrump a to je na solo. Ne, to je to nejhorší, počkej, mě se točí Xbox, mě se tady toto točí, počkej. Padne. Počkaj, ty už ho máš? Počkej, ne. Co mi to padlo? Jo, to je jedna. Takže připoj... Já mám 0 soulos. Já 9, pořád. Připojil to? Ano. Tak to je dobře. Ako dlouho točíme? Ne, to je jedno. A jak to, že já jsem mala asi nějaké 18-minutové video raz No. a mě to normálně asi 2 hodiny to tam dávalo na YouTube. A ty si mal teraz 18-minutové a tebe nějakých 19 minut. 16 minutové. Tak to bylo čo za... Jo, meč. Až jdeš ven, tak máš tam čepku. Kámo, jdeme zase do středu? Zkusíme to? Jdeme. Stred ma teraz baví. A se bojím, že ty vedle mě zhodí. Počkaj. Jo, dělej, pojď. Joj, škoda. Bacha! Bacha! Tak teď to bylo ale ofos. Fuj, teraz už po teba strelal. On má vajca prichystané. Kebyže sa dá, tak to rýchlo preparkurujem. Kamo, víš, že... Mám ostro z 1 kamenný meč. Kamo, skočíme do toho středu, zkusíme to risknout. No to... Nedáš to. Skoč, to dáš úplně na jeden blok. Jo? Dělej, to skočíš. Šup! Já jsem mal super meč. Oj, mě zabili. Já jsem mal super meč. Ty jsi to neskočil. Ježiš. že to dám na jeden blok. Já jsem to skočil, jako. Připojilo. Ano. Tak to je taky troll. Jo, jestli chcete, tak si zahráme spolu. A když tak dáme potom mega, kdyby se nás sešlo třeba ještě 3, tak můžeme dát mega a můžeme být všichni 3 a můžeme si dávat věci a skypovat. Ano. Dáte nám Skype, dáme mega mod a budeme všetci spolu. Ano, a budeme to tam killy jak prasata, protože se budeme domlouvat, že jo? Ano, budeme hovoriť, kde je kdo, budeme sa radiť a budeme všetko. Jdeme do středu rychle, pojď. OK. Mám 16 blokov, radšej ty blokuješ, hej? Dívej se do mě někdo Už nestřílí. máš. Jeden chce a já ho Dej mi idem bloky, dej mi bloky, zhodiť. Dej mi bloky, dělej, dej mi bloky, já jdu do středu, dej mi bloky, dej mi bloky. Bacha, jeden chce Bloky mi dej, to máš jedno, ježíš. Tu máš. Tam je bitka. Tuto vedle je bitka taká. On má vajca, au, někdo ma zhadzuje. Máš to? Jo, dělej, pojď. Jsme první ve středu, dělej. Ježiši! Fuj, dobré. Utěkaj. Zaber to všechno, já tě chráním, rychle. Máš luk? Ty máš luk? Nemám. Mám tak sněhový kůl. A já. Zhazujme! Dole, chod dole! Teď jsem jednoho zhodil, kámo. Já jsem jednoho skoro. Bacha, počkej. Zozadu, bacha. No, taky jsem si teďka řekl, že jo. Já nemám nič na toto. Já mám iba železný meč. Kámo, k nám se někdo postavil a teďka jde po naší cestě asi do středu, jako myslím. Máš nějaký super meč? Nebo já mám železný meč a toto, ten slíz, čo odrazuje. Jo, tak to je blbo. Já ich budem odrazovat. Já nemám žádný meč, iba železný.
který je mi len tak na... Pojď se, zase budám TNTčka, čum na to, jo? A teďka to odbouknu, aby se nikdo tady nedostal. On to zničil, on zničil všechny TNTčka, ten kriploň. Víš čo, tak já mu to tu podpálím, nech se sem nedostane. Dobrý nápad. On to Počkej, au, co to bylo? Já jsem ho skoro zhodil, ježíš! Nemáme gulky. Tak. Kamu, že to je pak takový krumpáč? Za 2 minuty sa... Jo. Hej, víš, že tu je potom takový krumpáč, že když vytěžíš jeden blok, tak to vytěží 3 naraz? Fakt? Ano, já to vím. Jsem to už jednou měl. Nedávaj to preč. Jo, dej to preč, ještě se zapálíme. Ale však oni sa sem nedostanú. Hej, já jsem byl jenom v týmu, mega, a já jsem měl lávu a já jsem tam všechny podpaloval. A funguje to i na tebe. Ne, prosím. Buď rád, že se to o tebe nedal. Hej, bacha, tady si k tím postavit, takže to rychle zapalím, aby to hořelo. Okay. Bacha, lebo ťa podpálím. Bacha, doľava. Bacha! Hoří. Ja to tu podpálím, au, horím. Voda, rýchlo, voda! Já tam dám lávu, ty vole. On tady přijde a já mu dám lávu do cesty. Okay. Ako ja vtedy jemu a bolo po ňom. Proč si těžko? A veci len tak. Bacha. On má udicu. Po tebe išiel udicou. Ty koule mi nic nedělají. Bacha. Ale oni majú ako super veci. No, taky jsem si všiml. A ja mám iba železný meč. A pozri iba helmu. Já se tu utopím, já tu spadnem, ojme tu. Ja nemám nič. Máš nejaké veci? Nemám. Bronko? Nemám, já chci hlavně zabít. A meč? Kdybych měl meč, já ti ho dám, chápeš? Lebo ja mám iba železný a ten zlíz, ktorý odrazuje. Hlavne bacha. Keby niečo, tak tam máš tú vodu. Ja bacha, jde do mě! Pomoz mi! Help! Čo? Ne, já jsem chcípl. Odraziť! Ja som ich odrazoval. Ale nevyšlo mi to. My jsme trolové, prostě to nám nejde. A nezabudol si, že točíme. Já to vím. Počkej, já nemůžu... Dúfam, že vás to nebude nudiť. Ano, taky si myslím. Já víš, strolování. Připoveď to? Ano. Tak to je dobře. Rychle, ale když jdeme rychle do střelu, tak to je vždycky super, že jo? Áno. Hneď máme všetky veci, všetko super. Ano. Hlavne musíme rýchlo vykrásť. Pojď se na mě. Stůj. Ty seš, hej, víš, že jsi Enderman převlečeně za Santu. Fakt? Ty jsi Enderman, to nevidět. Dole už nič není. Ty jsi Enderman, ale trošku zajímavé oči máš. Kdyby si udělal fialové oči, tak to bys prostě byl... Naozaj. Počkej. Ještě tu máš bloky. Počkej, není něco zatím? Ne, ty jsi to vybral. Ukaž, počkej, necháš tam ty bloky. Jo. Ideme. Už sú v strede. Bacha, děj se kolem mě. Bacha! Wow! Gula po tebe hádí. Wow, až to ti vedle úplně. Skáčem. Skoč. Ježiši, to bol Lucky Book. Já jsem tě viděl. Ja som tam skočil, no ma to buglo za tebou a ja som sa strepal. Takže zabij ho. Ježo má nějaké speedy, ne? Nějak na boostování se mi zdá. Boostování? Ne! Udělej, on mi utěká! Ne, já jsem chtěl ze střed Weissma! Ale trafil Utíkej! Pozri, čo robí. A pred ním je ďalší. Co to bylo? Co to má za meč? Co to bylo jako? Hackerka. Hackerka jak prase. Hackerka normálně ti řekl. Všetkých zabíja. Ešte tam dá týchto Jo, zombúčov. počkej, mám 10 soldů, takže hej, ukážeme, jak se točí ten sold a skončíme, ne? No, môžeme to ukončiť, už to je kozaj dlhšie. No, taky jsem. Nebo ještě pár minut. Ještě dáme jedno. Ešte jedno kolo.
Dobře. A nechápem, prečo tebe to tak rýchlo dáva na YouTube. To máš jedno, ne? Tak jdeme ještě... Ja musím 2 dní čakať, kým sa mi to dá na YouTube. Jedno video. Připojilo tě to? Áno. A prečo vlastne, nevieš? Co? Prečo sa ti to dáva tak rýchlo? Nevím. Tak. Fajn. Rychle, ale do střed, kámo. Až vyjdeš, máš tam helmu Tu a máš meč. bloky. A! Jo! Vole. To ne. Tak ukončíme to teda. OK, poď na lobby 10. 10. Takže lobby. Možná natočíme ještě dneska. Možno ešte jedno video dnes. Možná i 2. Mm, Pojď na to Takže- stejné, pojď za to stejné místo, jak předtím. áno. Hop, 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 tak. F5. Tak. A jestli se vám tady toto video... Počkaj, F5, tak Aha. no. A jestli se vám tady toto video páčilo, tak zanechte odběr nebo like a já se s váma loučím. Alebo koment. Alebo koment, alebo odběr, nebo dislike, mě to je úplně jedno, co vy dáte. Hlavně, ať mi něco dáte. A A hlavně, keď dáte dislike, tak do komentárov napíšte prečo. jo, ne, když prostě dáte dislike, tak řekněte, protože jste hnusní, protože to je nudné, protože máte hnusné natačecí programy. Protože neviete hrať. Ano, přesně tak. Jo, tak napište, protože právě jsme neměli za co a byli Ja jsme som z toho. fakt ako Enderman. No vidíš. A byli jsme jako úplně prostě, what? Proč nám dávali dislike? Tak určitě napište, proč nám dáváte dislike, nebo proč nám dáváte like. Už mám 3000 Čo já zavři hubu. A nebo proč nám dáváte odběr. A zatím čus! Čus!